Tak my jsme samozřejmě hrozně rádi, že jsme tady zvítězili a o tom výsledku si myslím, že rozhod náš výborný začátek, kdy jsme dvě minuty dali dva góly a celá ta první třetina, ve které jsme byli produktivní a z těch šancí, které jsme měli, jsme dali góly a v podstatě jsme rozhodli o tom výsledku. Pak už v tom dalším průběhu ta hra byla hodně neurovnaná a samozřejmě ovlivněná i těma vyloučeníma na obou stranách. A klukům jsme samozřejmě do šatny poděkovali a jsme rádi, že před Vánocema jsme zastavili tu sérii porážek a dokázali jsme to vyhrát. Tak mě se to samozřejmě hodnotí strašně těžko. Za mě to byl ostudný výkon. Po několika dnech přípravy v reprezentační pauze jsme vlezli na led a po čtyřech střídáních jsme prohrávali 3-0 a tam si myslím, že se o zápase už bylo rozhodnuto.